pravá 4 plus, 80. Brzda, pravá 5 open. Brzdy fungujou, 40. Pravá 2 na horizont, 50, levá 7, pozor. 70. Odboč pravá 7, pozor beton, 130. Horizont, na pravou 2, 150. Drž, 150. Pravá 4 tyč, 80 a u dřeva pravá 2 drž. 180. Horizont středem, 150. Horizont 100, další horizont 200 a levá 4 středem bordel, levá 4, pozor, středem bordel. Bordel cut, pravá 4, 150, horizont, 50, horizont, 200, horizont, 50, já už to zkusím. Pravá 1, co? Nic, dobrá, že by to bylo na jump. Horizont, 50, pravá 1, 150, horizont, 120 a pozor, levá 3 dlouhá plus, konec středem, 60, levá 4 konec, odboč, levá 6, levá 4 konec, odboč, levá 6, 40, levá 2, do pozor, pravá 4 kope, 70, pravá 3 dlouhá tyč open, 200, údolí uprostřed kompres. Na horizont 100, pravá 3 tyč, 50, levá 2 tyč, 40, pravá 4 tyč úzká, 70, levá 5 tyč, dvakrát bordel, pozor, dlouhá, dlouhá, dlouhá. Ano, ano. 200 na horizont, na horizont 120 a pravá 4 tyč nesmíš. 170, levá 3 dlouhá, 100 klády, pravá 2, 110, levá 3 dlouhá tyč, na horizont, Jona, tyč, na horizont 60, pravá 3 u dřeva utáhne na 4 plus, to jsou ty hromady dřeva. Pičo, ale hromady kameru. Bordel, 50, pravá 5 plus, odboč, bordel, 200, horizont zprava doleva, 300, a na konci je pravá 2, 200, brzda, brzda, levá 6, 200, brzda, brzda, levá 6, bordel a tyč, 250, levá 1, 70, pravá 4 delší, levá 1 a pravá 4 delší, bordel. Moc bordel, dobře, pohoda. 120, nejeli jsme tady předtím, brzda a brzda, brzda, pravá 6, odboč, pozor, tyč, bordel. No, nemáme to změněný. 300, na horizontu horší asfalt, 250, pravá 4 kat, ne, je tam tyč, jo, baka, Jo. to je ona, pravá 4, 80, pravá 2 kat, Pičo, moc kat. 100, levá, brzda, levá 6, bordel, odboč, 200,
svodidel utahuje na 3 tyč. 3 tyč. 100 a pravá 6 dlouhá tyč do levé 7. Pravá 6 dlouhá do levé 7. Dlouhá. Levá 7, 80. Pravá 2, 100. A vidíš u tyče levou 3. 70. Pravá 1, 90 a u dřeva levá 4 nesmíš, pozor, 200. Horizont 80. Horizont do levé 2, 60. Na horizontu za levá 1, 80 a pozor, pravá 3 utahuje na 6 z vodidla. Ano. 120. Pravá 2, 150 a brzda levá 7 tyč. Levá 7 tyč 60. Pravá 2 dlouhá tyč 80. Pravá 1 100. Levá 1 90 a brzda odboč pravá 7 tyč. Jo. Vypusť 150. Brána 300. Tyč pravá 3 konec kat. A 200. Pravá 3 konec kat. A 200 u stromu, pozor, brzda retardér zleva. Rychlý. 250, levá 1, 180 a další retardér zleva. Vidíš? To je paráda, to je ono. Super. 300, perfektní. Pičo, nevím, jak jsem to bral. No, paráda, vole, žádná pentla, nic nespadlo. 300, pravá 3 kat. 200. Pravá 3 plus kat. 80. Pravá 3 tyč. 100. A na mostku pravá 1, 80. Pravá 1 do levé 4 tyč. 80. Levá 3 tyč. 70 a pozor, mostek pravá 3 plus do levé 2. 100. Pravá 2, 80, mostek úzký. Bordel moc. 70. Levá 4 tyč. 80. Levá 1 dlouhá. 300. Pravá 2 plus. Pravá 2 plus a cíl. 150 rovinka, dobrý. No, Ten kadek nás tam vtáhl, byl nepříjemný docela. to něco vtáhlo? No, To bylo na tvojí straně? na tvou stranu to šlo.